Tak já si myslím, že to dnešní utkání, tak jak bylo pojatý, že to splnilo ten účel a přišlo hodně diváků, což o tomhle to hlavně bylo. A byť těm mužstvům nešlo o nic, hrál se takový trošku jako hokej bezkontaktní s respektem, ty týmy se vzájemně respektovali, což jsme hrozně rádi. A hrál se takový hokej trošku nahoru dolů. My jsme byli ty šťastnější. Filip Chlapík potvrdil tu svoji produktivitu a tu svoji formu a sezonu a dotáhl nás do vítězství dneska, ale myslím, že to podstatný nebylo. Podstatný bylo to, že přišlo tolik lidí a podpořilo tu situaci, která se ve světě děje. Když budu hodnotit hokej, tak Sparta vyhrála naprosto zaslouženě. Myslím si, že potvrdila formu z posledních zápasů a v tom zápase byla jasně lepší. Ale jak říkal kolega, ten zápas měl dneska úplně jiný účel a to si myslím, že se povedlo a těch diváků přišlo opravdu hodně.